Hello, já jsem Gotwi, vítejte u videa z World of Tanks, akorát s tankem Škoda TLC-4, Tier 5 československým tankem. Tady jsem v hodně dobré matchmakingu, kde je hromada Tier 4, ano pár Tier 5, ale žádné vyšší týry tu nejsou. Na mapě Karelie v režimu obrana, což je poměrně jakoby dost dobré pro mě, protože tady ten tank má právě tu rychlost a to skopin dělá, které je tady na tu mapu potřeba. A navíc tady na té mapě to není tolik o té rychlosti palby, ani nemusíte mít až tak výborné chování dělo, protože to bude většinou buď na hodně blízkou vzdálenost, nebo na takovou, kde si můžete dobře v klidu doměřit. Takže to bych jako takový problém neviděl. Ale tak jakoby tady trochu zaniknou ty nedostatky té TLC-4, ale lépe vyniknou ty její přednosti. Jak jsem zmínil v tom včerejším videu, tady ten tank je naprosto nemožný na souboje na blízko. Opravdu jakýkoliv souboj na blízko prakticky s tím 4 tankem je téměř sebevražda. Prakticky cokoliv vás to střílí. Takhle to řekněme. KV1, to vůbec, T3-4, prostě tomu se vyhybejte, to je prostě není pro vás. Souboje na dálku taky nejsou pro vás, protože to dílo je velice nepřesné. Kolikrát jakoby neprobíjete, co byste čekali, že probijete. A prostě, když se netrefíte, nebo neproměníte tu ránu, tak na další čekáte strašně dlouho. Strašně dlouho, prostě přes 4 sekundy, je to moc dlouho. Tady na tu AT2, ale se to dělo pro mě vytáhlo, tu první ránu bych skoro ani čekal, že probiju. Druhá rána také zajítala velice solidně. A teď tady nejvíc ohrožuje ta TLC-8. Víte tady tu špatnou rychlost palby, že prostě to trvá takovou dobu, jo, než nabiju. A potom ještě dám podprůměr a nezabiju jí. No, tak prostě se mi kvůli tomu unik ten kill. Prakticky, nejenom s prakticky, s kterýmkoliv jiným tier 5 středním tankem bych zabil tu tato z osmičku. Bohužel tady ne, takže jsem tady o jedno zabití chudší. A taky o život, protože mě trefila ta ST-39, kterou bych jinak si všiml dříve a to. Teď tady ta AT2. Tak když si můžu relativně v klidu vyměřovat, tak je to fajn a trefit jí pěkně do kupy. A musím si dát pozor na to, že ona může udělat úplně to samý, protože ten tank má taky takovou devotravnou kupu jako ta AT2. A v takových soubojích na blízko je rozhodně zasáhnutelná. Tady jsem měl docela štěstí, že jsem tu druhou ránu proměnil, tu ST39. Tam jsem podle mě čekal, že ji zabiju, že to stihnu nabít a trefit jí a tak, ale stihnul jsem to. A než Alek to byl schopný zareagovat, tak jsem ho také zabil. Na Alekta ale je mu podobné pozor, protože zvlášť z boku vás proběhu jak nic zoufnicí. A to opravdu bojí, protože to by mi je mohlo i zabít taková rána, jo. Stejně tak nedej bože pozor na nějakou KV2 nebo Joja, protože ty vás dej na ránu jak nic. Prostě nebudou mít vůbec problém vás probít hečky, takže na ně, jim se opravdu vyhybejte, pokud to jde. Maximálně tak Joja palte do boku, ještě když se vás ideálně nevšímá, nebo když se nadspěte úplně na něj a ona nás snad neskopí dělo, to si nejsem úplně jistý, protože ten tank je docela vysoký, tak nevím, jestli nás skopil dělo nebo ne. Doufejme, že ne. Takže už jsem to tady trochu rozdali poškození, ani to jak nevadilo ta pomalejší nabíjení až na nějaké situace. A teď můžu nádherně využívat tu rychlosti, stejně jako jsem předtím využil toho skopení dělo, které tam bylo opravdu příjemné. A víte, že prostě takový typ TC4 nebo KH1, tady opravdu mě moc nestíhají. Zednictví Aleš nestíhá moc, ale já mu nebudu chtít až tak ujet, protože by tam třeba čekali ty 4 tanky, které ještě nebyly spotnuté, nebo o kterých nevím, protože ten tank nemá moc dobré rádio. Tak kdyby tam všichni byli, tak by to bylo hodně špatné, ale pravděpodobně tam nebudou, protože oni nejsou, asi spotnutí určitě byli, akorát jak nemám to dobré rádio, tak o tom nevím. No, tenhle tank i dobré rádio má, ale já jsem ho tady neměl vyzkoumat, jsem vyzkoumal až na dalším tanku. Pokud si tato rádio vyzkoumáte už tady na tom tanku, tak s tím a tím problém mít nebudete, ale podle mě to nedoporučuju dělat, protože tady ten tank před je... Není to úplná slast tenhle tank hrát, protože opravdu ta rychlost palby ho strašně moc zabíjí. Když už takhle dlouho nabíjíte a míříte, tak bych očekal, že aspoň ta přesnost bude dobrá nebo lepší, ale bohužel tomu tak není. Takže teď můžu koukat, jestli náhodou nějakou ránu tady nebudu mít. Protože musím být velice opatrný, protože jako SU-85B nebo Štuk 3 mě můžu rozsekat úplně nádherně během chviličky, když mě tady přepadnou a budu spotnutý a to, takže opravdu musím být opatrný. Ale bohužel na tu káničku nemůžu, ani tak tady čekat se mi taky nechce. Zvlášť ta hra je jakoby solidně rozehraná, takže vyjíždím dopředu, že to prostě risknu.
Proč ne? Ten tank je dostatečně rychlý, tak si myslím, že by mi to jako více či méně projít mohlo. Jedině, že mě teďka objevili a teďka začali střílet, tak to by mi neprošlo určitě, ale nejprve to, že by mě objevili teď hned, až mě objeví až teď. A navíc to SUčko mě teda sice trefí, ale já už se tady můžu dostat do krytu tady za ty kameny a musím být velice slobodný, ponu už je nabitý, rychleji než já, opět má rychlejší nabíjení a větší alfu, dokonce i T4 tank, takže na to si musím dát pozor, ale aspoň tady můžu pálit tu KVNčku a to SUčko mě nemůže pálit, navíc ta KVNčka nemá dobrý dohled, takže mě tady jen tak neobjeví a já díky tomu mám dalekohledu, aspoň co mi objevím a můžu ji tady v klidu pálit. Ale koukejte, prostě ta rychlost nabíjení není dobrá, ale aspoň ta průbojnost je solidní. A tu kávenčku jsem zvládal probíjet pro ně spolehlivě. SUčko už nedá pozor na mě, takže to je ideální moje příležitost. Takže jako to, než ta rána se doměří, opravdu chvíli trvá, no. Takže, že kdybyste z té 3-4 i hned vypálili a prostě i se netrefíte a tak rychle nabijete a prakticky nabijete rychleji, než tady ten tank zaměří. Asi je to pravděpodobný, no. Ale kdo jsem to SUčko, ještě tam štuk, stihnu ho, nestihnu, už má opravdu málo života, ale ještě tu možnost je zvlášť, teďka zabil tu KVNčku, velký kruh, zmenšíme ho a ještě jsem ho zabil. A získal tady za tu hru tankistu hrdinu, bylo to okolo něco jen přes 1000 zkušeností, tady ten tak nepotřebuje nějaké velké zkušenosti na tankistu hrdinu, na rozdíl, alespoň co bylo teďka od té 25 toho dalšího tanku, který už opravdu potřeboval ty zkušenosti hodně veliké, ale to tak bývá u těch jakoby oblíbenějších, kvalitnějších nových tanků, že tam mimo na začátku ty zkušenosti, co potřebuje tanky studňů, jsou obrovské. Takže v této hře jste viděli jakoby co nejméně těch nedostatků a nejvíce těch kladů, ale i tak to nebylo pro ně úplně jakoby úžasné a tady ten tank si rozhodně nechat nebudu ani náhodou. Prakticky kterýkoliv jiný tier 5 střední tank bych bral radši než tenhle, abych pravdu řekl. Taková T3-4 je úplně na jiném levelu. To nebylo, že byste hráli KVNčku, to samozřejmě není střední tank, ale to je úplně silově někde jinde. Takže tady tomu stroji měl obrovský potenciál, ale ono vyvážit to bylo asi opravdu složité, aby nebyl moc silný. A tak bohužel ten potenciál je nevyužitý a dal bych mu 4 z 10. Jako s tím, že té 3-4 bych dal tak 8 a tady tomu tanku je 4 z 10, protože opravdu nevyužitý potenciál, to je to, kolik bych tomu řekl. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte like, já jsem Gotvi a čau.